Předem bych chtěl říci, že ten, kdo vyhraje, tak jde se Šímem. Takže ho asi nechám vyhrát. Tak to oh, hovno. Chceme vidět krev. Chceme vidět krev. Ty detail. Jo, pacha na kameru. Ej, tak ty vole, na hopatky. Jo, to ty jsou zápěny. Už máte jenom 8 minut. Plajou černý prapor, duši podivných lidí. Nepoblej hodně. No, na lopatky ještě, ruce. Plajou černý prapor, duši podivných lidí. Poslední. Hrát, ještě jsem hrát, ještě konec.